Vážení hosté, je mi velikou ctí přivítat obrovskou hvězdu 640. Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Vážení Amelie, britská filmová a divadelní herečka, která je držitelkou Oscara, 9násobnou držitelkou britské výroční filmové a televizní ceny BAFTA. V roce 1970 byla vyznámena řádem britského impéria. Dámy a pánové, Judi Dench v Karlových Varech. A doplním, že herečka Judi Dench převezme na letošním ročníku Mezinárodního filmového festivalu křišťálový glóbus za mimořádný umělecký přínos světové kinematografii. Vážení Amelie, herečka Judi Dench. Dámy a pánové, vítám Andreu Verešovou s jejím manželem, kteří právě teď přicházejí na slavnostní zahajovací ceremoniál 640. Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Dámy a pánové, herec Miroslav Donutil s manželkou Zuzanou Donutilovou, hosté letošního ročníku Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech, právě teď za vašeho potlesku přicházejí do velkého sálu hotelu Thermal na úvodní projekci filmu Jana Erova. Pane Donutile, vítejte v lázeňské metropoli na letošním ročníku festivalu. Dobrý večer. Milé dámy, vážení pánové, věřím, že velkým potleskem přivítáte herečku Elišku Balcerovou s jejím manželem Janem Balcerem, kteří přijali pozvání na letošní ročník festivalu v Karlových Varech. Paní Balcerová, hezký dobrý večer a vítejte na 640. Mezinárodním filmovém festivalu. A vám patří veliký dík za skvělou atmosféru, kterou vytváříte na tomto filmovém svátku v lázeňské metropoli České republiky v Karlových Varech.